no piche, no, si no picheo, eh. Kurá, jsi to Uber driver David Pavlu, ne jméno jako v zástěra. Neš? Ej, nevím. Nikdo mě nebude. Ne. Píči, jak si upravil fotky na videu? Na píču, vole. 3,1. Ono to má jedy na pravítku. Ale jo, 3,1. Davide, jak ti říkají? Mašina na peníze. His name is Davko Pavlu. Nejmožší s tím klukem, vole. No. Davide, cítíš se s tím víčkem na té hlavě jako svek? Jo. Přijde do víčko na hlavě pořádku, jo? Bravo! Dobro jít. Spolu. Číslo jedna, nejdřív něco ohnu. Něco, co se normálně neohýbá.